Drazí přátelé, jsem rád, že jste všichni přišli a jenom promluvím zde jen krátce jménem Komunistického svazu mládeže. Na úvod bych velice rád poděkoval hnutí Nezákladnám a všem organizátorům, že mi dovolili zde krátce vystoupit. Slavíme tedy dnes to 20. výročí toho dne, kdy jsme se spolu s Poláky a Maďary postavili po bok imperialistických řezníků a vrahů. A také bych nyní rád připomněl, protože tomu za pár dní bude také 20 let, tu už předtím zmíněnou operaci Spojenecká síla, to, jak se tomu říká, slavné humanitární bombardování, kterou svého času aktivně podporovala sociálně demokratická vláda nynějšího prezidenta Miloše Zemana. Ten se od toho samozřejmě nyní již populisticky vzdaluje, ale krev tisíců zavražděných ze svých rukou již nikdy nesmije. NATO spolu s Evropskou unií v současnosti představuje největší překážku společenského pokroku, kdy síly NATO podporují zájmy euroamerické oligarchie velkokapitalistů na úkor nás všech. Neprotestujeme zde jen proti NATO v rámci mezinárodní solidarity s oběťmi minulých i současných agresí, byť samozřejmě i to je jeden z důvodů, proč jsme sem přišli. Protestujeme zde především za naše vlastní zájmy, za zájmy českých pracujících, které se nelíší od zájmů iráckých, syrských, ruských či amerických pracujících. Naším společným zájmem je svět bez válek, mír, prosperita a rovnocenné přátelství mezi národy. Protože tíhu každé války vždy nese dělnická třída, která umírá na frontách, která doma strádá, aby kapitalista mohl zbrojit. Je to ona, na kterou padají bomby. A dovolte, já si myslím, že rád bych zde na závěr zacitoval, je to, myslím, velice výstižný citát od Ericha Weinerta z roku 1927, tedy skoro 100 let starý, ale myslím si, že za tu dobu na své platnosti nic nestratil. A ta válka, která nyní prochází světem, je válkou proti tobě, proletáři. Děkuji za pozornost.